Tak dneska jsem se podíval kam? Hádejte. Haha. Jasný, do Albánie. Jaký auto je nejlepší balkánský offroad? Poradím, je to offroad na 4. A není to Jeep, ani Lada, ani Niva, je to Golf. Golfa jsem si půjčil od kamaráda, tak jsem vyrazil tady kousek se projet po Albánii. Teďka jenom tak večer chvilku po práci a zjistil jsem, že na těchto cestách, tady za mnou, s Jeepem je to legrace. Člověk si jede, nic ho nepálí, hezky to houpe, drncá, ale tady s Golfem, zjistil jsem, že je to stresující záležitost. Člověk jede tak 5 km v hodině a celou dobu oči na šťopkách a čekám, kdy se ozve. Občas to drhne jakoby od podběhu a tak. Je to takový stresující. Bláho, fakt to není legrace. Myslel jsem, že to bude zábavnější. S Golfem je to challenge teda. Tak já se jdu věnovat radši řízení. Druhý den ráno jsem vzal Golfa na výlet do města Permet, odkud jsem následně pokračoval směrem na legendární termální koupaliště Baniat Ebines. Albánské hory a řeky, vesnice mají neopakovatelný charakter. To se musí zažít. Musím říct, že mám rád technické památky. A tenhle most jsem rozhodně nenašel odvahu. Takže to budu muset objet s autem. Že nemám odvahu tamhle. V té části je takový propad. A tam je to pokrytý jenom igelitem. A to si nejsem úplně jistý, že by mě udrželo. Baniat Ebenies, přírodní termální lázně. Neváhal jsem ani vteřinu. Vykoupal jsem se v té teplé bublavé minerálce. Ale kdo má rád klid, ten zde nebude úplně šťastný. Mám typ jakutý z davů. Ten největší bazén je za mostem a tady na druhé straně jsou mnohem teplejší a smradlavější koupele. A ještě jeden je za mnou tam za zatáčkou. A to je ideální se podívat na naše starý dobrý český mapy.cz, kde je vidět víc těch míst na koupání. Nejenom ten hlavní bazén, kam jdou ty davy a masy lidí. Tady už není skoro nikde. Je to tady krásný, ale škoda, že nejde zaznamenat ten smrad. To je fakt šílený. To se dělá blbě při smradu pukavců, tak sem by neměl jezdit. To je fakt, místy je to fakt jako dost hustý. Po vykoupání mě zvědavost vedla ke městu Telpene.
Schválně se podívejte na rozdíl mezi starou cestou na straně jedné a novou cestou na straně druhé. To je prostě brutál. Vzal jsem golfa sem. Tohle je cesta do vesnice Progonit, která ještě před 5 lety byla úplný brutální peklo i pro zkušený offroadáky, protože prostě tady se sypala hlína dolů, kamení, cesta padala furt dolů a prostě byla to taková ta pravá kamenitá albánská cesta. Nicméně časy se mění. Teď je tady krásný hladký asfalt, takže já i s golfem tady prostě si projedu úplně jak nic. No a panorámata jak někde v Alpách. Takže na tomhle je vidět, že se ta krajina opravdu mění. A za chvilku sem budou jezdit turisti s Fiatama Ducato, s kemperama a tak dále a tak dále. Pro Albánce i pro běžní turisty skvělá věc. Pro nás, pro overlandáky, už trochu horší. Na druhou stranu, díky té silnici, tady můj Golf tuhle krásnou cestu zvládne během jednoho odpoledne, teda doufám. A dřív s Jeepem by to bylo tak na 2-3 dny. Takže ono to taky má něco do sebe. To je úhel pohledu. No za mnou brutální kaňon. Já myslím, že nejlíp je to vidět na závěrech z dronu, jak je to prostě úžasný, monumentální, obrovský. Na druhou stranu to přesně ukazuje, že je to i brutálně nedostupný. Teda teď už díky silnici už to jde, ale dřív to byly naprosto legendárně neprostupné hory. Tak původně jsem Golfa chtěl vzít do většího terénu, respektive na běžný albánský cesty, které nejsou asfaltové, ale kamenitý, protože většina místňáků tím hodně jezdí. Mají buď Mercedesy, ty chudí mají starý Mercedesy a ty bohatý mají nový Mercedesy. No a pak je ještě pár lidí, který má Golfy a Golf je osvědčený i v Bosně, tak jsem si řekl, že právě ho zkusím. Tak jsem se dohodl s kamarádem Rujusem a ten mi půjčil tady Golfa. Skvělý stroj. A samozřejmě na evropský poměry už je takový trošku použitější, má na je to zhruba 300 000 kilometrů. Když přidám hodně plyn, tak klouže spojka. Zavírat jdou jenom dveře na pravé straně. A když zatočím doprava, tak levý zadní kolo dělá chroupy a auto se hrozně nakloní a když zatočím doleva, tak je všechno v pořádku. Ale zase je úžasný, natankoval jsem do toho plnou nádrž, jezdím už 3. den a mám furt zhruba 3/4, takže to je jako super. No, ale poučení s Golfem teda je takový, že auto je to skvělý, do terénu ono celkem jako zvládne dost, ale můj problém je, že jsem mu samozřejmě nechtěl jako udělat vanu, nechtěl jsem roztrhnout nádrž a podobně, takže člověk musí opravdu pomalu. A tam, kde s Jeepem člověk jede 30-40 km v hodině, tak s Golfem se dá jet tak 5 až 10. Jinak prostě to auto dostane úplně brutální čočku a v tomhle směru je to jako diskomfortní, takže vlastně kdo by měl podobný nápad jako já, zkusit to jako místňáci Golfu,
tak to vlastně není tak super nápad, protože doba jízdy se úplně zbytečně prodlouží prostě o mnoho hodin navíc. A to mi zase přijde, přece jenom dokud pracuje a jezdí jenom ve svém volnu, tak je to škoda. Klouže spojka trošku tady. Podřadím. Normálně bych jenom přidal, ale se nedá hod nic dělat. Že když přidám hodně, tak to ploužek. 3, 2, 1 teď. No, takže to je taková nevýhoda. Právě s tím jsem se bál, jestli do toho terénu, že bych někde se musel rozhoupávat z nějaký díry. By nemuselo dopadnout úplně dobře. Tak a vyjel jsem do oblasti Kuveleš. Projel jsem vesnicí Progonat a přede mnou monumentální monument. Pokračoval jsem dál směrem na Kuc, na místo, kde dříve bývala kamenitá cesta, kterou nebylo snadné projet. Nyní tam jedu já se svým golfem. Tady jsem v údolí mezi vesnicí Progonat, která je na kopci, a vesnicí Kuc, nebo městem Kuc. A tady býval ještě tak před 5 lety, možná před kratší dobou, úplně brutální offroad. Tady se jasně jezdilo touhletou řekou. Hrozně moc kamení a tak. Bylo to hrozně dobrodružný, no a časy se mění. Teď je tady krásná asfaltka. Můj golf by mohl být klidněji snížený a zvládnul by to tady. Vidíte to koryto? To muselo být za starých časů úplně boží. Ale starý časy už jsou pryč. No. Takže teďka bych doporučil tuhle cestu pro někoho, kdo má Fiata Ducato, chce se podívat do hor, kde ještě moc lidí nejezdí. Tak Kuc, Progonat a Telpeně. Nádherná cesta.